Já jsem se vás chtěl zeptat, pane Kyriakovský, dneska se tady koná předváděcí jízda osobním vlakem z centra města až do Jaroměře. Povězte mi, co to stálo úsilí připravit takovouhle jízdu a jaký byl její hlavní cíl? No, co to stálo? Úsilí to bylo veliký. Přesvědčit politiky, přesvědčit úředníky na kraji, na státu, všude. Bylo to prostě náročné, no, ale nicméně slibujeme si od toho, že dostaneme do centra ty vlaky, které se nepodařily za 100 let. Že? Takže to je pro nás podstatné. Takže tady na místě, kde spolu teďka stojíme, by měl vzniknout určitý terminál, který by měl soustředit veškerý druhý dopravy do jednoho místa, je to tak? Je to tak, je to terminál autobusový a vlakový dohromady se s možností jasně připojení ještě toho cyklostezky, která se odsaď nachází nějakých 120 metrů. V čem je to tak výhodný využít stávající vlečku? No hlavně v tom, že je to hotový. Ta vlečka je hotová, nemusí se budovat, není využitá na 100% a skýtá možnost zapojit tu vlečku do osobní dopravy. Pokud si uvědomíme a všichni dvoráci a okolo vidí, jaký cesty do dvora vedou, jaký úzký komunikace vedou, jakýho významu do komunikace do dvora vedou, jsou to silnice druhé a třetí třídy, tak je jasný, že pokud chce Zoologická zvýšit svoji návštěvnost, jakože ty kroky dělá, aby ta návštěvnost byla vyšší. V současné době jsme na hranici 500 000, ale z těch 500 000 v podstatě všichni přijedou buď to autem anebo autobusem. Jo, to procento vlakem je hrozně malinký. Plánovaná zastávka, která je také v prostoru Tyršova koupaliště, v případě, že se vytvoří další vrátnice nebo říkáme další vstup do zoologický prostoru koupaliště, což jsou tady už daný nějaký kdysi dávno nějaký studie a plány, tak bude vlastně bez přestupu ten člověk moc je do tý po 250 metrech si myslím, že se dostane do prostoru zoologické zahrady. Tady mám ředitele firmy Osnado. Chci se zeptat, jakým způsobem se na ten nový terminál díváte vy. Vy jste vlastně majiteli stávajícího autobusového nádraží, který prostě čeká na nějakou rekonstrukci a ta by se konat nemusela. Jak vidíte ten terminál se zapojením železnice a všeho dohromady? Prakticky je to ideální varianta, protože stavební současné autobusové nádraží i přes prostě údržbu a nějaké dílčí investice, tak samozřejmě není úplně odpovídající tomuto této době. A toto řešení toho moderního přestupního terminálu, tak si o tohle říká, zrovna je i načasované ve správný ten, takže my určitě tento projekt budeme podporovat a rádi budeme jezdit s našimi autobusy na nový terminál co nejdříve. A jak teda vidíte jako tu šanci, že by teda kraj měl zájem na to, aby objednal prostě třeba tu linku nebo tu trať z toho Turnova na Náchod, vlastně takovou úplně novou vlastně trasu, která tady není vůbec provozovaná, nikdo ji takřka nevyužívá, protože ani ty návaznosti v Jaroměři nejsou optimální, aby to někdo využíval. Ta představa je taková, že by spěšné vlaky, které teď jezdí z Pardubic přes Hradec Králové do Jaroměře, byly prodlouženy do Dvora Králové. Ty spěšné vlaky objednává kraj. Jo, a tak dále. Je to možné, že jo, už samozřejmě já teď nevím, nejsem seznámen se stavem ty železniční infrastruktury, ale nějaký sezónní vlak, tak dovedeme si to představit.